jo? Jo, jako víš co, je to tu rychle a bude to klouzat. 5. Čupko se zatačí. 4, 3, 2, 1. Pravá 3 dlouhá, ty pičo. Levá 4 dlouhá, uklidníme to. 150 půjde do pravé 6, Pavel, uklidíme to. To nebude. Se pičo bojíš. 150 do pravé 6. Co se bojíš, pičo? 50, 150 pravá. Pozor, tu je kat. 50 levá 3. 50 levá 3. 300 horizont levá 5. Pozor, tady to skáče. Hop, a ještě jeden. Brzdí. 100 levá 9 vracák. To je levá 5 tady ta. Sorry. To je levá 5. A teď bude vracák. Tady bacha. Bacha. 50, pozor, vynáší. 50 pravá 5 utahuje. Jedeš do 80 nahoru, do pravé 3. Do pravé 3. Pravá 2. Do levé 3 a budou kuželky. Do levé 3 a budou kuželky. Kuželku jedeš zleva. Oh. 50 levá 4, dlouhá. Pojedeš do 80 do levé 4. 80 do levé 4. Potom bude 50 pravá 8 a jsou tam kokoti. 50 pravá 8 s kokotama. Pozor. Už je to tam, jo? Aha. Pak bude levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá. A před boudou doleva a do cíle. Je to 6, je to levá 6. Cíl.